chtěla omluvit, že teď se hrozně bude střídat světlo, protože teď tady svítí něco a já to mám jinak nastavený, takže já doufám, že vám to nebude nějak vadit, ale prostě bohužel to nějak neovlivním. Nazdar lidi, je tu nové video na tomto kanále a tohle video je slibované video o tom, co Zuzka dostala k Vánocům, plus ještě já pár věcí, co jsem dostala, ale jsou to v podstatě psí věci v tom psím formátu. Tak já myslím, že nemusíme dál zdržovat a jdeme na to. Tak jo, já bych začala rovnou tady první věcí a to jsou pamlsky. Zuzka dostala tady tyhle ty pamlsky od Ontario, jsou to prostě sendviče, vypadají nějak takhle. A Zuzka má sendviče moc ráda, takže podle mě super věc a stále asi jenom 40 korun, takže určitě všem doporučujeme Ontario. Potom Zuzka dostala tady tenhle tohoto svítítko na obojek, nebo může to dát i na postroj, prostě to tady má suchý zip. A takhle se to prostě obepne na ten obojek. A je to podle mě super věc. Takhle to prostě svítí, máme modrej. Jako další věc tady máme hračku. Dostala tady tuhletu pískací hračku. A ona hrozně moc jakoby pískala, jo. Ale Zuzka si ji tak trošku jako přizpůsobila. Nakousla si ji tady a teďka už píská míň, takže Zuzce se líbí a je docela fajn. Potom dostala Zuzka další hračku a to je takováhle lištička. Je to prostě přetahovadlo, je to tady plyšová lištička, myslím, že i píská. Jo, trošku jo. A je super třeba na házení, na přetahování a tak, ale myslím, že fajn a to se hodně líbí, protože má ráda takový hůňa věci, takže myslím, že super. A potom taková typická věc, bez který pejskař asi nemůže na mé žít, tak jsou pytlíky na bobky. Máme tady takovýhle jalový s patičkama. A myslím, že k tomu fakt nic nemusím říkat, protože kdo by to neznal, jo. Teď vám ukážu jednu věc, co jsem dostala já a je to tady tahle knížka. Jmenuje se to Gump, pes, který naučil lidi žít. Jsem hrozně na ně zvědavá, protože jsem ji chtěla a spoustu lidí říkalo, že super a byly dobrý recenze, tak jsem zvědavá, jaká bude teda. Takže jako těším se fakt na ní, protože vypadá pěkně. Byly tady i hezký jakože obrázky a takhle a hrozně se mi líbí tady takhle, jak vypadá tak a určitě tady máte nějaký doplňkový záběry. Tak jako další věc, kterou jsem já dostala, ale je to zase psí věc, tak je tady sada taková na vyrábění parakordových obojků. Jsou tady prostě ty klipsy, na který se takhle zapínám. To mám tady asi 10 tuším. Potom kolečka, na který přichytáváte to vodítko. A dvě barvičky, ty parakordové provazy. Tam mám takhle dvě barvičky, mintová a červená. No a to bych nebyla já, abych z toho už ten den něco neupletla. Takže jsem to vyzkoušela a udělala jsem z toho tady tenhle ten obojek. A fakt se mi líbí, myslím, že se i docela povedlo. Mohli jste ho už vidět v minulém videu, což byl vlog z Vánoc, tam už jsem ho ukazovala, ale tady můžete ještě vidět ho jednou. Další věc, co Zuzka dostala, tak je tady takovejhle boxík. Je od Akinu a je to prostě vánoční boxík, myslím, že prostřední psy. A v boxíku se nachází hračka, takovejhle tučňáček, potom jsou tady tyčinky játrové, dále tady jsou taky kartáčky, prostě dentálky, dál tady jsou Akinu masíčka, jsou to tady kuřecí, který Zuzka má hrozně ráda, takže to jsem zase ráda, že je máme. A jako poslední jsou vánoční mlsky, tady takhle vánoční pamlsky. Tak, jako předposlední věc, s kterým mám strašně velkou radost, je fakt super, budeme jít využívat, je bandáž od značky Check Black. Je to bandáž teda na stehno, takhle má jakoby zip nebo suchý pás, nebo jak se tomu říká, nevím. Vypadá nějak teda takhle, je docela velká.
má to takhle, vlastně to je, no, bandáž, aby Zuzce nic neklouzalo a aby se ode mě třeba mohla odrážet nebo skákat na mě a takhle. Z toho mám fakt strašně velkou radost prostě, já jsem to hrozně chtěla. Tak a jako poslední věc, která tady je, s kterým mám fakt hrozně velkou radost, tak to je, pamlskovník od Fordox. Potom jsem fakt snila strašně dlouho a konečně ho máme, protože je to vlastně taková ledvinka a hodí se do toho, že tady máte prostě takhle na zip, kapsičku, tam si budete dát klíče, mobil a takhle, což je strašně super, nemusíte to někde hledat třeba v batohu nebo tak. A potom takhle samotná kapsička na pamlsky, kam si dáte. Je to prostě fakt, dá se to kolem pasu a hezky vám to tam drží, jako fakt super, určitě vidíte i jak to třeba na sobě mám já. A strašně super věc, barvy jsem si teda volila sama a líbí se mi hrozně, hezky vypadají zelená i ta modrá. Moc se mi to líbí a tady má jakoby odrazový prostě ten nápis Fordox. Tak jo, to je konec dnešního videa, já doufám, že se vám líbilo, že jste rádi. Třeba jste se mohli i inspirovat, co pořídit, co máme my a takhle. Takže pokud se vám tohle video líbilo, určitě nám tady zanechejte like, popřípadě i odběr, možná i ten komentář, pokud to teda půjde, já doufám, že jo, a když to půjde, napište mi nějaký ten komentář, co třeba váš pejsek dostal. Sledujte nás tedy na našem Instagramu, Zuzu_a_ja. A já se těším zase u dalšího videa. Tak jo, tak se mějte hezky a pac a pusu!